Čau, vidíte u tohoto videa a dneska to bude něco hodně promného, ale něco nenového. Vidím velkého. A bude to něco jako vlog. Ano. Rozhodli jsme se udělat něco jako vlog a to tím, že dneska to bude takový první díleček a dneska jsme se rozhodli jít na kolotoče. Ano. A záběry z kolotočů, prosím pěkně, budeme točit na tuto krásnou kameru. Ano. A většinou budu mít spíš na hlavě asi já, uvidíme. Určitě budeme třeba na takové autíčka, tam asi budu mít já, protože nemáme dvě kamery úplně, takže vidíte vlastně můj pohled, pak půjdeme na Orlovskou dráhu, na Strašený zámek, nebo co to tam je. A ještě uvidíme. Krásných 15.04 a my půjdeme pomalu. Už je 15.05. My pomalu půjdeme. My pomalu půjdeme. Ano, pomalu půjdeme. My? Pomalu. Půjdeme. Ano. Autobus! Takže se uvidíme. Asi až na kolotočích. Právě jsme byli na této kravině, na této horské dráze. Tady máte když tak Insta Stories, jak to přibližně vypadalo. Jo, natáčet jsme v tom nemohli, protože to byla taková rychlost, že by mi ta kamera možná vyletěla a nevím, kam bych si ji jinak jako dala na hlavu. To byla asi kravina, jak jsme si i čepice jsme dávali. Nebylo to tak hrozný. Byla jsem jakoby pro mě na horší, že to jakoby bylo, ne že byly nějaké hrozné, ale že pro mě bylo horší, třeba když se to s tebou točí nebo takhle, no. A jak budeme ještě dál pokračovat, to se ještě uvidí, ale asi. A nijak. Asi někam na mrzku, ne? Na zmrzku, jo. Je poslední jako teplý den? Jako, tak jak... No, tru. A zítra se jede fídorka. Tam bude nebude určitě modrý, no, na to, vole. Chudinko. Nejhorší je. Ještě tady budu mít modrý. Když jste objemově obdaření jako my a sedíte v jednom úzkém tom, že vzlačte se na sebe, jste na sebe namáčklí jak sardinky, hlavně jo? Se to musela mít hrozné tam v té zatáčce, tak pak prakticky to je první. No ano, protože jsem vždycky tak, jsme letěli do začátku, do zatáčky a na tebe. No protože ty jak jsi byla na pravé straně, tak jsi prakticky jako měla, mohla si mít pocit, že padáš. No. Jako, já jsem měl s tím problém, já jsem myslel, že propadnu přes to. Jako, takhle jsem neměla pocit, že padám. Nejhorší to bylo, když jsem tak jako, když to stálo a já jsem byla tak jako nahnutá, no. Pro mě bylo asi jako co mě tak jako úplně šokovalo. Tak bylo to, že jak jsme se rozjeli, poprvé hned a pak jsme jeli hned zpátky, tak jak to v tom prostředku toho nástupiště, jak jsme nastupili, jo, tam to poskočilo. Jo, tam je to hnusný a já jsem se bála, že třeba jednu do těch tyček ze stran, víš, to bylo jako úzký, protože mi tak jako... Ale mě fakt jako znepříjemnilo, jak to jako poskočilo tam. A já, aha. To já jsem si toho třeba nevšimla.
Ale bylo to dobrý, tohle, já jsem si to užila. Kdybych mohla, tak si zajedu třeba i znova na to, jak jsem se přemáhala, abych na to šla. A bylo to v pohodě, že kdybych jako fakt jako takhle musela nebo takhle mohla, tak bych si zašla znova, ale pro dnešek si myslím, že stačí. Si ze 31. končí a my máme krásně 28. ale to vůbec, ale vůbec nevadí. A žijem. To je hlavní říct, že žijem. Nevím, že byla, jak jsme na sebe, jak to úplně bylo brutálně hlasité, že jak si, ale jak jsme na sebe řvali, když jsme si něco říkali úplně. Yes. Doufám, že to šlo slyšet. Děkujeme za sledování tohoto videa. Jinak asi můžete dát like, odběr, follow na Instagramu, jde na Discord server. Okay, kde je mikrofon? Takže tady. A takže se s vámi rozloučíme a čau! I think that's good. I think too. Vypíná se to tím červeným nebo tímto? Točí to nebo toto? To si nevím, počkej. Tady. Tam se taky nejde, jestli to vypíná? Nahoře! No,